předkontaktních dobách, tedy v dobách, než se indiáni setkali s bělochy, tak neznali nítě, takže na veškeré sešívání výrobku používali zvířecí šlachy. Zvířecí šlachy se totiž dají dělit na jednotlivá vlákna, takže z každé šlachy lze vytvořit celé množství různě silných vláken podle potřeby, s kterými lze potom sešívat. Kromě toho, že indiáni používali zvířecí šlachy na veškeré sešívání výrobku i na vyšívání výšivek, tak používali šlachy i na jiné věci, jako byly například výroba šlachových provazů nebo šlachových tětiv, nebo se používali šlachy na šlachování luku, čímž se vlastně ty luky zpevňují, nebo se pomocí šlach třeba přivazovali se k šípům pera a nebo i hroty. Co je zajímavé, takže i v pokontaktním období, tedy poté, co se indiáni setkali s bělochy a začali s nimi obchodovat, tak se k ním dostali i nítě, takže evidentně měli nítě k dispozici už někdy třeba na pláních, třeba někdy kolem roku, řekněme 1830, ale přesto dál indiáni pořád sešívali většinu výrobku i většinu výšivek dělali šlachou. Nebylo to proto, že by neměli nítě, běložské nítě k dispozici, ale bylo to kvůli tomu, že výšivky, které jsou vyvedeny šlachou, nebo i výrobky, které jsou sešité šlachou, tak jsou mnohem pevnější, kvalitnější a trvanlivější, než když se to sešívá nebo vyšívá nítí. Sám jsem si to mnohokrát ověřil v praxi, že když jsem třeba nějakou výšivku vyšíval nítí a nebo jinou výšivku jsem potom vyšíval šlachou, tak už vlastně, když je ten výrobek hotový, tak je dobře vidět, že ta výšivka vyvedená šlachou je mnohem pevnější a vydrží mnohem déle. Ta výšivka, která je vyvedená nítí, tak je taková jako kdyby rozvolněná, nemá takovou pevnost, nemá takovou kvalitu. Navíc pokud se vám třeba stane, že vám někde ta niť na té výšivce praskne, tak se vám vlastně ta výšivka celá začne párat stále dál a dál, kdežto vlastně u šlachy, když vám tam praskne nějaký stech, tak to vlastně drží a nepáře se to dál. To je dané tím, že vlastně ta struktura té šlachy je spíš podobná jakoby drátu, jo, že než struktuře niti. Prostě to, co je udělané tou šlachou, tak je to mnohem pevnější. Když se pracuje se šlachou, tak ta šlacha se vlastně při té práci navlhčí a ona jako kdyby zvláční, takže se s ní dobře pracuje a potom ta šlacha jak uschne, tak se z ní stane takový skoro bych řekl drát a všechno to, co je sešité nebo vyšité tou šlachou, tak ona se vlastně ta šlacha stáhne a je to opravdu velice pevné. Indiánky tady tohle samozřejmě dobře věděli, takže proto i třeba v rezervačním období pořád na sešívání a vyšívání používali zvířecí šlachy, které preferovali nad použitím nítí. Co se týče použití šlachy na výrobu indiánských replik, tak já samozřejmě to doporučuji používat šlachu. Má to samozřejmě svoje výhody i nevýhody. Hlavní výhodou je autenticita. Samozřejmě, když použijete zvířecí šlachu, tak vlastně pracujete naprosto s tím stejným materiálem, s kterým pracovali indiáni, takže na tom výrobku to bude prostě poznat. Další výhodou je trvanlivost. Výšivky, které jsou provedeny pravou zvířecí šlachou, tak jsou mnohem kvalitnější, pevnější a mnohem více vydrží než výšivky, které jsou vyvedeny nítí. V těch nevýhod práce se šlachou oproti práci s nítí je poměrně dost. Na prvním místě určitě je to fakt, že práce se šlachou je mnohem obtížnější a mnohem pomalejší než práce s nítí. Není to úplně jednoduchá záležitost, ale zase není to ani úplně nějak jako kdyby těžké, dá se to naučit s trochou praxe, s trochou cviku. Další nevýhodou práce se šlachou je, že vlastně ta šlacha má jenom omezenou délku. Jo, když budeme třeba pracovat se šlachou, která může mít v průměru třeba 50-60 cm délku, tak když si z té šlachy uděláte nějaké vlákno, kterým potom budete třeba sešívat mokasíny, tak samozřejmě to vlákno nebude nikdy delší než těch 60 cm. Pokud byste používali třeba umělou šlachu nebo niť, tak vlastně máte špulku, ze které můžete odmotat v podstatě libovolnou délku, což u té šlachy není možné. Tam prostě jste omezení tou délkou té šlachy, takže musíte poměrně často tu šlachu nadstavovat. Jo? Když vám vlastně ta šlacha dojde a už jste na konci, tak musíte vlastně nadstavit další šlachové vlákno. Další nevýhodou nebo určitou komplikací práce se šlachou je ta, že vlastně tu šlachu během práce musíte vlhčit. Když pracujete se šlachou, když ní sešíváte nebo vyšíváte, tak ta šlacha by měla být navlhčená, aby byla prostě vláčná a dobře se s ní pracovalo. Potom vlastně ta šlacha uschne a stahne se jako kdyby a tím vlastně tu výšivku nebo i ten výrobek prostě jako kdyby zpevní. Jo.
To samozřejmě všechno, co jsem tady říkal, tak se projevuje tím způsobem, že ta práce s tou šlachou je o dost pomalejší, než když pracujete s nití. Řekl bych, že někdy třeba to může trvat i dvojnásobek času vyšít nějakou výšivku, pokud budete pracovat se šlachou, oproti tomu, když budete pracovat s nití. Přesto všechno si myslím, že je dobré se naučit pracovat se šlachou a prostě pokud chcete vyrábět indiánské repliky autenticky, aby byly kvalitní, aby vypadaly jako originály, tak je dobré se naučit pracovat se zvířecí šlachou. Indiáni používali šlachy prakticky ze všech zvířat, z kterých to dávalo nějaký smysl, nebo ze kterých se dala vlastně vypreparovat ta šlacha v nějaké rozumné délce, což byl samozřejmě bizon, byl to samozřejmě jelen vapity, byli to jelenci a byli to i vidlorozy. V našich podmínkách vlastně přichází v úvahu buď sehnat šlachu z hovězího dobytka, která je podobná šlaše bizoní. Není samozřejmě tak kvalitní ani tak dlouhá, ale je to vlastně nejpodobnější šlacha, kterou tady u nás můžete dostat. A potom samozřejmě šlachy z vysoké zvěře. U každého zvířete existují vlastně dvě hlavní místa, odkud se dají ty šlachy vypreparovat. Za prvé je to ze hřbetu. Šlachám, které jsou ze hřbetu, tak se říká také hřbetní šlachy. A potom jsou to šlachy z běhu a nebo z nohou. Nás budou především zajímat ty šlachy hřbetní, které jsou vlastně nejdelší šlachy, které to zvíře má. V podstatě šlachy z nohou nás nezajímají, protože jsou příliš krátké a mají ještě takový tvar, že se vlastně vůbec nehodí na sešívání ani na vyšívání. Většinou se nehodí ani na šlachování luku, takže v naprosté většině případů se používají šlachy hřbetní. Každé zvíře má ty hřbetní šlachy dvě, má je vlastně zhruba v místech podél páteře. Konkrétně třeba u hovězího dobytka se vlastně ta šlacha nachází v oblasti masa, kterému se říká roštěnec. Pokud si u řezníka koupíte celý horní roštěnec z krávy, tak byste tam správně tu šlachu měli najít a měli byste být schopni tu šlachu vlastně z toho roštěnce vypreparovat. Myslím si ale, že to nebude případ většiny lidí, že by si někde kupovali horní roštěnec z hovězího dovítka jenom kvůli tomu, aby z něho potom vypreparovali šlachu, protože by to vyšlo příliš draho. Takže jednodušší řešení je si od někoho tu šlachu koupit, do ty šlachy prodává. Většinou ty šlachy se prodávají vysušené a očištěné a vlastně je možné hned s nimi začít pracovat. To, jak je ta šlacha dlouhá, samozřejmě závisí na tom, o jaké se jedná zvíře. Úplně největší šlachy, které jsem viděl, tak jsou z bizona, které můžou být v některých případech i třeba delší než 1 metr. Šlachy z hovězího dobytka, to znamená z krávy nebo z býka, bývají o něco kratší. Můžou mít třeba klidně i nějakých 80 i 90 cm, pokud jsou dlouhé. Docela ještě dlouhé jsou šlachy z jelenů. Ty hřbetní můžou dosahovat nějakých, řekněme, třeba i 60 až 70 cm. Pokud jde o jelena vapity, který je mnohem větší než jelen evropský, tak to může být ještě více. Šlachy z jelence jsou asi jedny jako z nejkratších šlach, které jsou ještě použitelné. Ty můžou dosahovat nějakých, řekl bych, 40-50 cm. Obecně platí takové pravidlo, že samozřejmě čím je to zvíře větší, tak tím ty vlákna těch šlach jsou hrubší a naopak, že čím je to zvíře menší, tak ty vlákna jsou jemnější a hodí se na jemnější práce. Takže pokud máte třeba šlachu z bizona nebo z krávy, tak většinou, protože ty vlákna jsou docela hrubá, tak se příliš nehodí na vyšívání. Třeba korálků nebo urzoních ostnů. Samozřejmě vyšívat s nimi jde, ale daleko lépe půjde vyšívat s šlachama z nějakých menších zvířat, jako může být třeba jelenec nebo daněk nebo tak. Naopak zase šlachy z menších zvířat, jako je třeba americký jelenec, tak jsou vhodnější, protože jsou jemnější, tak jsou vhodnější na vyšívání. Ale samozřejmě je lze dělit i třeba na silnější vlákna, ale lze s nima třeba i sešívat třeba mokasíny nebo cokoliv jiného. Rád bych vám teďka ukázal nějaké šlachy z různých zvířat. Takže tohleto je šlacha z hovězího dobytka, to znamená, že ta šlacha je z krávy nebo z nějakého býka. Má asi nějakých téměř 80 cm délky. Tady tohleto je šlacha z jelena vapity. Ta má téměř 70 cm délky.
Jo. A tady tohle to je šlacha z jelence. Ta má nějakých 55 cm. Nyní bych vám chtěl ukázat, jak vlastně zpracovat šlachu na jednotlivá vlákna. Každá šlacha se vlastně dělí z mnoha vláken jednotlivých, které jsou vzájemně k sobě slepená, řekněme, klihem. Naším úkolem bude tyto vlákna od sebe oddělit. Jo? Vlastně u té šlachy můžete ty vlákna oddělovat pořád dál a dál a můžete vlastně každé to vlákno nebo každou tu část té šlachy můžete dělit zase na menší a menší vlákna. Takže vlastně v tom dělení těch vláken budete postupovat tak dlouho, dokud vlastně nedostanete vlákno takové síly, jak potřebujete. Nejprve je tu šlachu potřeba celkově nějak jako změkčit. Zvláště třeba pokud jsou ty šlachy větší, jako je třeba z krávy nebo z bizona, tak je potřeba jí hodně změkčit, protože ty šlachy jsou vlastně takové tuší. Když jsou to šlachy z nějakého malého zvířete, jako je třeba jelenec, tak to někdy ani není potřeba, protože tu šlachu lze prostě rozebnout mezi prsty a ona jako kdyby změkne. Ale u většiny těch větších šlach je potřeba jí změkčit tím, že vlastně indiánky do nich bušili nějakým kulatým kamenem na nějaké tvrdé podložce. Na tom kamenu by neměla být žádná ostrá hrana, abyste vlastně ty vlákna té šlachy nepřesekli, jo? Abyste vlastně jenom jako kdyby oddělili od sebe, abyste tu šlachu změkčili. Takže tady vidíme porovnání šlachy z hovězího dobytka a z jelence. Jak vidíte, tak ta šlacha z jelence je mnohem měkčí než ta šlacha z krávy, jo, která prostě nejde jí skoro ani ohnout. Je tak tuhá, že nejde skoro ani ohnout. Takže tuhle šlachu z toho jelence tu bude možné rozemnout i mezi prstama, ale tuhle šlachu z té krávy tu budeme muset potlouct nějakým kamenem nebo kladivem, aby změkla. Takže teďka zkusíme tu šlachu změkčit. No, tady je prostě vidět, jak ta šlacha z jelence, jak je měkká, tak už se vlastně začíná tady rozpadat a dělit se na ty vlákna. Jo? Už se nám rozpadá na jednotlivé části. Takže ji takhle ještě pomneme mezi palci, mezi prsty. A vidíte, jak ona se takhle začne dělit a rozpadat. A pokud by to nešlo, tak si pomůžeme nějakým kladivem nebo nějakým oblým kamenem a vlastně tu šlachu roztlučeme, jo, ale tady u toho jelence je vidět, jak to jde prostě samo. Takže já tady použiju na roztlučení hřbetní šlachy z krávy nebo z hovězího dobytka, tak mám takovéhle kladivo, který tady vlastně má kulatou část, to je proto, abych nepřerazil na té šlaše vlákna, jo? Takže neměla by tady být žádná ostrá hrana, což není, takže teďka tady na té kovadlince tu šlachu trochu potlučeme, aby změkla, aby povolila. Jo? A tady vidíte vlastně, že ta šlacha už byla. Jo. A tady vidíme, že vlastně, když už zabereme, tak už ta šlacha se nám tady začíná se nám dělit, jo. Že tady třeba můžu oddělit takovýhle kus. Tady zase potlučeme. Tak, teďka jsem už z té šlachy uloupil takovýhle kus, takže teďka ten kus ještě potluču.
tady už vidíme, jak se nám vlastně zase ta šlacha dělí, jo, na jednotlivé vlákna. Můžeme ji takhle trhat. Takže tady mám hovězí šlachu, která už je roztlučená. Vidíte, že změnila barvu, předtím byla taková průhledná, teďka je taková bílá a můžeme ji začít dělit na jednotlivé vlákna. Takže tady vidíme, že už ta šlacha vlastně popraskala, takže tady máme takovou jako kdyby štěrbinu, už ji můžeme začít trhat na menší kusy. Jo? Vidíte, jak to jde a už z ní mám vlastně v podstatě dvě ty šlachy. Jo? Takže tady máme takový kousek a z něho si utrhneme kus. Vidíte vlastně, že už ta šlacha se mi dělí na jednotlivé vlákna. Je taková zásada důležitá, že ty vlákna se dělí vždycky od středu ke kraju. Jo? Nikdy ne od kraje ke kraji, ale vždycky od středu a směrem ke kraji. Tady už vidíte, že už mám vlastně z té šlachy jenom takový fragment, který můžeme zase dál dělit na tenčí vlákna. Tady už je docela tenké vlákno, ale pořád ještě příliš silné, než aby jsme s ním mohli něco sešít. Jo, tady si vždycky najdu tu část, kde se to vlastně přirozeně odděluje, ty vlákna. Vždycky tam třeba takhle strčím dva nebo tři prsty a těma prstama to takhle vlastně dělím. Od středu ke kraji a tady vlastně zase budeme pokračovat na druhou stranu. Jo, vidíte, jak se to dělí od sebe, ty vlákna. Teďka tady už máme vlákno, které už tady tahle část, ta už by se dala použít na sešívání. Jo. Tady vlastně vidíme, že je to ještě příliš tlusté, takže se to vlastně budeme snažit tady tu stranu jakoby stenčit. Tak. A vidíme, že ještě tady by to chtělo rozdělit. Tak. A vidíte, máme vlákno udělané vlastně z hovězí šlachy, kterým můžeme už sešívat. Takže tady už mám šlachové vlákno, které už je celkem dobré, akorát když se na něho podíváte zblízka, tak na něm jsou vidět, že jsou takové jako kdyby otřepy té šlachy a to musíme teda skovat. Takže teďka v téhle fázi je potřeba tu šlachu navlhčit a vlastně jako kdyby stočit, aby jsme vlastně skovali nebo zatočili vlastně všechny ty vlákna, které z toho trčí, abychom dostali jako čisté vlákno. V podstatě jsou dvě možnosti, jak to můžete navlhčit, buď jako, že si tu šlachu dáte do pusy, pokud se toho neštítíte, a pokud se toho štítíte, tak prostě můžete si třeba namočit prsty do nějaké vody a vlastně přejíždět po té šlaše těmi mokrými prsty, aby ta šlacha byla vlhká. Já si ty šlachy neštítím, takže to zvlhčím normálně slinama. Sliny jsou ideální na zvlhčování šlach, protože v sobě mají nějaké enzymy, takže ty šlachy velice dobře zvlhčují. Ale je pravda, že někteří lidi jsou na to citliví a když vlastně zvlhčují šlachu v puse, tak jim potom naskáčou nějaký afty. Já s tím problémy nemám, takže mě to nevadí. Takže šlachu už máme přirozeně vláčnou, takže ji můžeme začít stáčet. Takže teďka budeme tu šlachu stáčet, jo? To znamená, že já si takhle vezmu mezi prsty a takhle vlastně postupně tu šlachu stáčím
aby na ní nebyly žádné otřepy. Většinou ta šlacha, u ní ty otřepy jdou jedním směrem, je to jako takový jako kdyby stromeček, že jdou vlastně ty otřepy jedním směrem, takže to je potřeba najít, kterým směrem tu šlachu budeme stáčet, z které strany na tu druhou, protože kdyby jsme šli proti těm otřepům, tak vlastně ty otřepy by nám jako vylízaly ven, takže musíme ty otřepy jako kdyby omotat kolem té šlachy, aby to vlákno bylo kompaktní. Jo? Takže šlachu máme zvlhčenou a stáčíme ji od začátku až úplně do konce. Tak. No, takhle ji můžeme ji několikrát přejet znovu, aby ta šlacha byla pořádně stočená. Tak. Máme krásné šlachové pevné vlákno. Je to opravdu pevné, když prostě zaberete, tak tu šlachu nebudete schopni přervat, jak je to pevné. Takže teďka bych vám rád ukázal, jak se vlastně takovou šlachou sešívá. Není to nic složitého, šlachu jsem navlíkl do jehly a první, co uděláme, tak, že tu šlachu zapošijeme. To znamená, uděláme tady vlastně pár jenom takových stehů. Necháme tam trčet konec té šlachy. Jo, stačí prostě jeden, dva stehy a když za tu šlachu zaberu, tak už vlastně se ta šlacha nevytáhne. A teďka teda začneme sešívat. Ta šlacha by měla být vlhká, aspoň trošku by měla být vlhká. Vidíte, že je taková spíš jako kdyby drátová, takže už jako ta šlacha docela dosychá. Takže si můžeme zvlhčit. Buď zase můžete pusou, anebo prostě si navlhčit prsty. A ve vodě a můžete si vlastně konec té šlachy takhle zvlhčit, aby zvláčnil. Jo, takže ta šlacha teďka je taková vláčnější na tom konci, kde vyšíváme a pokračujeme vlastně v tom sešívání. Tak a vidíte, jak to krásně jde. Ta šlacha se do té kůže úplně zakousne. A ten šéf je potom úplně pevný. No, nech to běžet. Jo, a zase po nějaké době nám ta šlacha zeschne a už je taková drátová, takže ji zase navlhčíme. Vyzvláčnila. Pokračujeme dál. Jo. Já někdy, když to jde blbě propichovat, tak používám takovou ochranu na prst. Mi to šlo lépe. No, a takhle vlastně budeme pokračovat dál, až se dostaneme na konec toho švu nebo na konec té šlachy. Když nám ta šlacha dojde, tak si potom připravíme další vlákno. To staré vlákno zapošijeme a stejně tak zapošijeme to nové vlákno a budeme pokračovat dál. No, že tady vidíte vlastně, jak krásně jde tou šlachou sešívat. Není v tom vůbec žádný problém. Akorát musíte mít kvalitně udělané vlákno. Pokud to nějak odfláknete, nebo prostě to vlákno nebude dobré, tak se vám to prostě přerve, nebo se s tím stane něco jiného. Každopádně, když to vlákno je dobré, je kvalitní, tak s tím můžete krásně vyšívat a ta pevnost je obrovská. V tom předchozím videu jsem vám ukázal, jak si vyrobit šlachové vlákno na sešívání. Pokud byste chtěli šlachové vlákno na vyšívání vyšivek, ať už z korálku nebo z urzoních ostnů, tak tam bude potřeba, aby to vlákno bylo tenčí.
Protože silné vlákno by se vám nepodařilo navlézt do jehly nebo by se vám nepodařilo provlíst je korálkama. Vyrobit tenké šlachové vlákno z hovězí šlachy nebo z bizoní je poměrně obtížné, jako dá se to udělat, ale lepší je použít nějakou tenčí šlachu nebo šlachu, která má tenčí vlákna, jako je třeba šlacha z jelence. Takže já když vyšívám korálkama nebo urzoními ostny, tak používám šlachu z jelence. Princip je úplně stejný, jenom to vlákno, které vytvoříte, musí být prostě tenčí. Jak vidíte, dělat šlachová vlákna není složité, jenom to chce trochu cviku, praxe a trpělivosti. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi na shledanou u dalšího videa.